Vítám vás u dalšího dílu Dress Code. Tentokrát se podíváme na lehkou kosmetickou péči při cvičení a také na nějaké ty outfity, ve kterých se budete cítit pohodlně a sexy zároveň. Startuje sportovní Dress Code. Ono je totiž úplně jedno, jaký sport preferujete, jestli rádi běháte nebo chodíte do fitka. Co ale jedno rozhodně není, je, jak se staráte o svůj pleť. Nedávno jsem se zrovna s kamarádkami u kafe pohádala, jestli je potřeba se před cvičením odličovat či ne. No nejeden odborník mi potvrdil, že potřeba to je a je to logické. Od té doby tedy jedu před svým sportovním rituálem ještě ten rychlý odličovací. Vždycky sáhnu po bifasilu, rychle se odličím, no a jdu se potit. Než se pustím do své oblíbené jogy, musím si vybrat outfit, ve kterém se budu cítit stylově a pohodlně zároveň. Já jsem sáhla po legínách a tílku, které jsou dostatečně upnuté a nebudu se tak hrnout při asánách. Když sportovní oblečení vybíráte, zkuste si v tom i trochu zablbnout, poskočit a protáhnout se, abyste si byla jistá, že všechno sedí tak, jak má. Důležitá je samozřejmě také obuv na sport, která při józe sice není potřeba, ale při jiných sportech ano. A už dávno neplatí, že musí nutně být ošklivá. Praktickou, sportovní a zároveň hezkou obuv si zkrátka dnes můžete vybrat velmi jednoduše. Na běhání jsem zvolila outfit z funkčního materiálu, který dobře odvádí pot. Dnes i sportovní oblečení může být stylové. Důkazem jsou známí návrháři, kteří tvoří kolekce pro sportovní značky. No a když jdu cvičit, volím také trochu jiný outfit. Tady zase nestojíme o to, abychom budili příliš pozornosti. Mini šortky většinou nechávám doma a sportovní podprsenku beru naopak vždy sebou, abych se cítila tak nějak jistěji. No a můj den běžně nekončí před večerem. A tak po sportu mě většinou čeká ještě nějaká pracovní schůzka nebo v lepším případě víno s kamarádkou. No a shodneme se na tom, že tam nemůžu jít takhle. Rychlá sprcha a teď to nezbytné, abych mohla vůbec jít ven. Začneme s mým zázračným sérem Advanced Genifique od Lancôme, to mou pleť hezky rozjasní. Pak budu pokračovat podkladovou bází Blur Primer od Yves Saint Laurent. Ikonickým rozjasňovačem tuš Eclat, no a nejdu ven nikdy bez rtěnky. Dneska volím trochu jemnější odstín rtěnky Volupté Tintin Balm. Samozřejmě použiju řasenku. Dnes tady mám tenhle zázrak Yves Saint Laurent Mascara Volume Effet Fossil. No a protože dnes byl čas po sportu jen na rychlou sprchu, mám taky vychytávku, která mi pomáhá, když vlasům nemůžu dopřát vodu. Používám suchý šampon Maria Mila a taky jejich styling pastu, bez toho tedy často nedám taky ani ránu. No a je to. A malem bych zapomněla na další podstatnou věc a tou je vůně. Já jsem si aktuálně zamilovala jemnou si od Giorgio Armani. Mějte se krásně, dámy. Kvůli vám jsem dneska absolvovala 3 druhy sportu, takže si myslím, že si tu večerní skleničku skutečně zasloužím. A budu se na vás těšit u dalšího dress code.